Rezortní bytový komplex Royal Beach najdete v rychle se rozvíjející oblasti Alaheia, severně od centra Hurghady, necelých 20 minut jízdy od mezinárodního letiště. Projekt Royal Beach je již provozovaný a obývaný. Majitelům a uživatelům bytů v tomto rezortu je k dispozici plážový bar a soukromá písečná pláž se slunečníky a lehátky. Dva velké bazény a příjemné odpočinkové zóny nabízejí prostor pro zábavu i relaxaci. Do vlastního bytu v projektu Royal Beach se můžete nastěhovat prakticky i hned a ze svého balkónu si užívat nádherný výhled na moře a bazény. Informace o tomto i dalších projektech najdete na stránkách bytyvegyptě.cz. Zavolejte nebo napište, pomohu vám koupit váš vlastní byt u moře.